Když chcete dostat sloupek do země, musíte udělat díru. Jak ten sloupek nebo případně trám, třeba pro stání na auto, zafixovat tak, aby vydržel dlouhá léta, to už nám řekne Roman Studený. Dobrý den. Dobrý den, jo, zdravím. Takže můžeme využít tradiční metodu, a to je ta, že smícháme cement, písek s vodou, vlijeme do díry a počkáme následně pár hodin, než hmota vytvrdne. Takže to je betonování, jestli to Takže to je betonování, jasně. to je betonování, ale máme tady i jinou metodu, kterou vám tady můžu ukázat. No tak se na to pojďme podívat. Nejdřív mi řekněte, v čem to spočívá, ten jiný postup. Spočívá to v tom, že si vyvrtáme díru samozřejmě, připravíme si trám nebo plot, plotový sloupek, připravíme si montážní hmotu a můžeme začít. začít. Co to je za hmotu, jak byste to popsal? Jedná se o dvousložkovou epoxidovou hmotu, která v podstatě při smíchání rychle nabývá, rychle vytvrzuje a během pár minut fixuje montážní trám nebo sloupek, v podstatě ten materiál, který potřebujeme ukotvit. Romane, jak s tou hmotou budeme pracovat? Vezmeme si sáček, Takhle to rozsvakneme. takhle to rozsvakneme a zmícháme po dobu 15 vteřin. Od kraje do kraje. Ty dvě složky vlastně dáváte dohromady. Přesně tak. Teď to otevřeme. Jednoduše v rožku otevřeme. Jednoduchým pohybem to tam vylejeme. Přesně tak. Takže teď, když tu hmotu máme v té díře, za jak dlouho tam můžeme nebo máme dávat ten sloupek? Okamžitě. Takže my poprosíme kolegu, jestli už jsme ready. Tohleto množství stačí? Ano, přesně na tak. tenhle ten trám? Přesně tak. Takže teď jsme usadili trám, abychom zajistili samozřejmě vodováha, aby to bylo tak. svislé, tak si to usadíme. Jak dlouho to musíme držet nebo fixovat, než to zatuhne, aby to drželo tu svislou polohu? Fixace je po dobu 6 minut. Takže 6 minut to musíme Přesně nějak tak. buď my držet, anebo to něco o to opřít, aby to bylo. Nebo si vezmete kolegu, jak mám já tady. Jasně. To je nejjednodušší. Teď to stojí, Přesně. teď to fixujeme. A začíná růst. Začíná chemická reakce, která v podstatě vyvolá růst a následnou fixaci. Po 6 minutách to můžeme opustit. Přesně. A když bychom chtěli k tomu přidávat nějaké další trámy, tak to už můžeme po těch 12 minutách. Po 12 minutách už můžeme přidávat další trámy. A teď se podíváme s kamerou do té díry a já vidím, jak to tam roste. Když se nám stane to, že ta pěna, aspoň tak to na mě působí, vyleze z té díry, co s tím dál? I necháme hodinku odpočinout do následného vytvrdnutí a potom můžeme buď to pilkou nebo já nevím, lopatou odseknout nebo odřezat. Když tak vidím tu reakci, tak mě napadá, není to nějak toxické nebo k životnímu prostředí nešertané? Není to vůbec toxické, je to zdravotně nezávadné. V zemíně to v podstatě nepůsobí žádnou negativní reakci. A je to opravdu v tomhletom třeba tak podobně stabilně jako beton, že když to takhle zafixuju, že můžu počítat s tím, že to tam bude roky? Určitě. A teď ještě, Romane, mi řekněte, dneska svítí sluníčko. Když bude pršet a já budu pracovat, je to problém? Není to vůbec žádný problém, jenom když bude nateče do díry voda, vysypat nějakou struskou nebo pískem nebo něčím takovým, ať se na zemi nedrží voda. Sluneční záření taky říkáte, že vůbec to nedestruuje nějak? Ne, nedestruuje. A když potom bude mrznout, tak skutečně ta pěna je jako flexibilní. Přesně tak. Ta montážní hmota je flexibilní a vyrovnává dilatace v zemi. To znamená, že když je mráz, tak se zcrkává a pak v letě se roztáhne. A ještě víte, co jsem si uvědomil, že jsme tam nedávali žádnou patku. Když betonujeme třeba dřevěné věci, tak tam dáváme na dno patku, aby to v tom drželo. Přesně tak. Při tradičním způsobu musíme použít betonáž, to znamená, že vybetonujeme patku, následně nakotvíme železnou patku a na to až strkáme trám. Z jednoho prostého důvodu. A to je ten, že dřevo nasákává vodu, nebo respektive beton ze sebe vypouští vodu do dřeva, tudíž následně dřevo hníje a deformuje se, následně praskne. U tady tohle z toho, díky tomu, že tahle hmota je vodě odolná, tak odpuzuje vodu a nenasákává, nepouští vodu z půdy do trámu. Tak 6 minut nám uběhlo, tak já poděkuji našemu silákovi a vyzkouším, jestli jste říkali pravdu a jestli to opravdu to drží v té zemi. Takže to vypadá, že odřízneme zbytky té pěny a máme hotovo? Přesně tak. No, dnešní doba je uspěchaná, všichni se někam ženeme, ale právě proto, proč si nějaký ten čas neušetřit?